Ahoj, je 24. prosince, já jsem právě vylezla ze sprchy a vykonila jsem manžela. Tak šup, šup. Já jsem koněna dneska, čau. Zametej. Já jsem říkala, že nebudem uklízet dneska, ale přijde babička a znáte to, s malým prckem prostě je bordel všude. Takže teďka to tady trošičku tuzem, hlavně dáme do pořádku. To ostatní, na to kašlu. Hlavní je, aby se dalo chodit po zemi, viď, lásko? Ano, takže my jdeme teď uklidit a čekáme na babičku. Nenka snídá, co to máš dobrého? Cereálie. Dobrou chuť, zlatíčko. Děkuji. A ty papáš nějaký víčko, víš? Super. Táta dělá štípeš dříví teďka. Někde tam je. Štípe dříví, jen makej. Ten zadek, jo. Já jsem si vyfoukala vlasy, krbíček hoří, Tomíček zlobí, Nelinka papá, máma uklízí a vaří. Moje máma má přijít teďka jakoby na oběd, protože je 11:15 a já nemám vůbec nic uvařeno. Takže budu muset vymyslet nějaký jiný plán. Tady jsem nechávala vlastně roztýt, protože jsem měla mrazáku Veku, jenomže včera ještě o půlnoci jsme s manželem to žrali s bramborovým salátem. Takže musím rozmazit další. No pojďte holky. A asi ještě jednu vánočku, protože to je pryč hned. Taky musím rozmrazit maso. Tak vyndala jsem z mrazáku, co jsem potřebovala, a to je vánočka, Veka, mrkvový dort a maso. Přesně tak. Na řízky. Manžel přišel ze dřevách, dokrmuje malýho, aby jsme to vůbec stihli, protože já jsem úplně prželi. Ne, nebudeme se stresovat. Já jsem říkala, že 24. se nikdo nebude stresovat, takže se nestresujem. Ale proč je to sakra všechno takhle ve stresu? A přeju vám hezký Vánoce. Já také. Já taky, ale nechci být ve stresu. Nestíhám. Jdu dělat pár chlebíčků, takže tady mám šunky a nějaký salámy, vajíčka ještě budu muset vlastně obrat. Tady mám máslo a různý jakoby pařížský salát, česnekovou pomazánku, tady mám hermelín, salát, nějaký rajčata, kyselou okurku, normální, papriku a jdu udělat něco krásného tady na těch Vekách. Tím to vypadá takto v procesu, tady se udělám šunkový, tady udělám vlastně salámový a tak. Jak děláte chlebíčky, vybaví vás to, mě to teda šíleně nebaví, protože tolik práce, tolik komponentů a pak to jenom sežerete. Takže si važte toho člověka, který to u vás dělá. Tak tady máme šunkový. A tady máme salámový. A ještě jdu se vrhnout na jeduhu. Akorát jsem zapomněla koupit hroznový víno, protože já miluju jednohuky vlastně s česnekovou sírovou pomazánkou a na to ještě dávat půlku hroznovýho vína. Ale máme klobásu, tak bych mohla dát klobásu, lásku. Mě to jedno, protože mám stejný zákaz to jíst, dokud nikdo nepřijde, protože bych to asi celý snědl. Přesně tak. Ale dáme si vánočku, ne, jak snídají. Jo. A my počkej, rikulitě, je v oběd. Já musím začít dělat zelňačku, kapustnicu slovenskou. Ale dám si kolu, já kolu nepiju, ale mám normálně, je dneska štědrý den, já si dám kolu. Chceš taky? Nalijme taky, jo. A čekuj to, jo. Ona má kolu zakázanou. Nelinko, když je ten štědrý večer nebo štědrý den, dáš si se mnou a s tátou kolu? Jo. Já? Děti se kloužou, maminka to vzdala. Já potřebuju dělat kapustnicu, ale čekám, kdy přijde konečně moje bába, která tady furt není. Ano, já se tady klouže s malým. Hlavně mu neubliž, prosím tě. Nelinko, udělej taneček před stromečkem. Rolničky, rolničky, co pak má na... Neumím to dál. To je tanec, jo. Kámo, takže ty půjdeš na diskotéku a tam budou všichni úplně... Ano. Bude chodit mezi lidi jenom. Máte rádi Šrekého? Miluju. To je taková miluju taky ty animovaný pohádky, který jsou i pro dospělí, i pro děti zároveň. Že to je taky to dvojsmyslný, jakože to je, jak byl ten Leo, jak jsem koukala vlastně na tu novou pohádku. Já to nechci česat. Přišla babička, ahoj babičko. Jak se máte, paní babičko? Juhu, pejše. No pojď za babičko. Teďka vaříme kapustnicu slovenskou, zelňačku. A tak, takže maká se v plném proudu, co dělá Nelinka. Malej spí a Nelinka si tady hraje s těmi horečkama. Dělám si uzly a pak je rozvazu. Ty budeš scout. Kde jsem udělat zahradu? Tak, zelňačka vypadá takto. Že až vaříš. Pejsek, žebra, tatínek. Co jsi vlastně dělal? Ty jsi dělal něco na zahradě vzadu, ne? Jo, hele, uklízel jsem tam bordel a listí. A koukáme se na pohádky. Jak trávíte Vánoce? Vy koukáte taky na pohádky?
Jo, a taky prej se nejí. Jakože abychom viděli to zlaté prasátko, my to nedodržujeme. Ale když jsem byla malá, tak si vzpomínám, že jsme se snažili hladovět. Že jo, mami? No, takže to, ale teďka už hladovíte, nebo prostě jíte chlebíčky a všechno možné. Tak, ještě dochucujem, protože sice už je půl pátý, ano, půl pátý, my budeme večeřet někdy tak v pět, v půl šestý, takže teďka to dochucuju. Hej, tam stojí ta vařečka, jak je to hustý. A jdeme pomalu obalovat řízky, budeme je, že jo, usmažit. Mňám, to je tak strašně dobrý. Nebo ti něco chybí? O, mňám, ne, tak je to... Pizza, viď? Počkej, zlatíčko, on to musí pofoukat. Táta. Ah, horký. A je to dobrý? No. Ty hele, bylo to naše. Tyhle. Ty co, jsi nemocná, nebo co? Sušený houby, to jsme ještě sbírali 2 roky zpátky, tak ještě nám zbyla takhle velká pixle. Ale potřebuju další, takže musíme teďka na podzim, co bude rok 2024, jít na houbičky. Ale Nelly, co jsi našla? Já to chci vidět, co jsi našla. Nelinku. Když byly 4. 4? Co ty tam malej? Mamo! Umíš to ještě? Nelly, šup, umíš to? Řekni, co dělej. Na to, on je vyvalenej, kouká na televizi. Co ty vyvalenej tady? Šup, počítej, vietnamsky. Moda, aj babo, nemusel být tam chymaj. Amálko. Ta už má večeři. Ty už si po třetí vylila vodu. Ne, hele, vylila vodu, víš? No už po třetí. Ty jsi to dělala? To se nevíš, tak rozjede. Já nevím. Tady bude zvoneček, ne? Od Ježíška. Ježíše! Jak jsi byla šťastná! Tato, potřebuju, abys mě miloval. Aspoň trošku. Jenom to? Jenom to. Tak to umím. Ukaž. To je celá láska tvoje, jo. Fajn. Potom. Uklízem, protože se budou dělat řízky, tak to tady dezinfikuju. Ukážu vám takovej hack. Ono sice jakoby lidi, kteří nemají moc peněz, tak dávají do vajíček ještě mlíko, že aby se to jakoby rosto. Ale já ráda dávám vlastně do vajíček už rovnou koření. A nechám to takhle vlastně jakoby promíchat, protože potom nemusíte, jako samozřejmě, solíme a pepříme to maso. Hej, lásko. Promiň. Solíme a pepříme to maso, ale ještě do těch vajíček dávám takhle koření, protože fakt to jakoby dobře ochutí to těstíčko, rozumíme si. Takový life hack pro příště. Ať je to tenký pořádně. Kaš! Tak to bude flut. Máma obaluje řízky a teďka jsem vlastně rozmrazila kuřecí maso, protože chceme jak vepřové, tak kuřecí. Vepřové jsem koupila už rovnou na plátky, protože jsem si říkala, jsou Vánoce, je to sice dražší, než si to naplátkovat sám, ale ulehčili jsme si takhle práci, i vlastně mám nafiletovaný ty kuřecí prsa, prsní řízky a olej se už rozpálil, tak čekáme, až to bude obalený a už to rovnou budu dávat, už můžu, vy? Tak dobře. Pak jsem si připravila tady vlastně troubu, jsem si nadehřála. To je taky tak další lifehack, když si uděláte řízky, protože ty řízky se dělají pomalu a když nemáte třeba 2-3 pánvičky, děláte to pouze na jedný, tak vlastně to postupně můžete dávat do té trouby, ono to zůstane teplý, než se třeba prostře a tak. Takže to dám do trouby, protože se musím převlíknout, namalovat, nějak hezky se upravit a i děti trošičku upravit, protože Nelenka je úplně rozcuchaná v pyžamu, ale ona to má ráda, jo. Půjde míst? Hele, je 17:30, myslím si, že tak v 6 bychom to mohli stihnout, takže dárečky. Snížil oheň. Tak prostřela jsem a teďka dávám vlastně nealkoholický víno Nelince a manželovi, protože on nepije. Ještě vemu nějakou skleničku jakoby napití na vodu a myslím si, že to máme hotový.
Senka vlastně na ten bar, ten vlastně chce trošku jakoby tenhle ten bar pouklidit a dát sem ty řízky, ten salát, tu polívku, ať se vlastně nikam nechodí, ať jsme jenom tady, protože my zastáváme vlastně jakoby pravidlo, že kdo odejde od stolu, tak vlastně to přináší smůlu, že odejde vlastně ze světa. Takže jakoby nikdo nesmí vlastně chodit od stolu pryč, ani na záchod, takže se musí povinně vyčurat předtím a tak, takže jenom hospodyňka může chodit vlastně něco to. A tady je Vikinka. Píček, půjdi si nám objektiv. Volí mě. Hej, kam ty lezeš? Ty, vypadni. Tak, já se snažím udělat si trošku ksicht. Protože chce být hezká, chceme si teďka udělat společnou fotku i na Instagram u stromečku, protože jsme skoro všichni stejně oblečený. Mamča nás vyfotí a možná si tu fotku dáme i na obraz. Uvidíme, protože to jsou naše první společné Vánoce, lásko, kde? Baráčku. Přesně tak, takže máme z toho radost. Moc si toho vážíme, děkujeme osudu každý den za to, že si můžeme dovolit žít takhle. A myslím si, že já akord, teď to bude trošku znít sobecky sebelítostně, ale myslím si, že v mý situaci si to můžu dovolit. A to je to, že jsem opravdu byla na dně, žila jsem z peněz od sociálky, neměla jsem dítěti co koupit a já jsem si to vydřela. Vydřela jsem si to, vybojovala jsem si to, nestála jsem na zemi na jednom místě, ale fakt jsem proto něco chtěla udělat a udělala jsem to. A myslím si, že to, co vyšlete do vesmíru a řeknete si, chtěla bych tohle nebo přála bych si tohle a věříte v to a děláte něco pro to a nemluvíte jenom o to, ale děláte ty činy, tak vás to přesně ten život krásně nasměruje a přeju to každému z vás, kteří tohle sledujete, protože ono se to opravdu věřit a dělat něco pro to se opravdu vyplácí. Jo, proto píšu knížku o tom mém životě, jak jsem byla na dně a tak, to nevím, jestli víte, ale píšu knížku, no. Takže se o tom vlastně sami přečtete všechno. A tím, že vlastně hodně lidí mi píše, že jsou teďka na dně a že mě chápou a že prostě jak jsem to zvládla a všechno bude v té knížce popsaný, jak jsem to zvládla, jak jsem vlastně z toho dna šla až nahoru a tím jako někdo se může vysmát. Ha, sociální sítě, jako to není žádná práce, to je štěstí. Ne, tady nejde jenom o sociální sítě, tady jde o to, že já jsem změnila celkově svoje myšlení, svůj mindset. A ne, že bych si pouštěla nějaký motivační videa na YouTube. Nebo tak, to vůbec, jo. Tady jde spíš o to, že nastavila jsem si svoje myšlení, víc jsem sebevědomější, víc prostě na sobě pracuju, bavím se s jinýma lidma, to všechno budete mít v té knížce popsaný a pokud jste někdo v podobné situaci, ráda o tom ještě udělám, natočím samostatný video. Každopádně v té knížce toho bude ranec, si myslím, protože zrovna já si to můžu dovolit psát o něčem nebo říkat o něčem. Spoustu influencerů prostě jsou z bohatých rodin a neví vůbec, co je bída a já jsem si to tím prošla a vím, že ten život jsem žít nechtěla, takže jsem si vybrala jinou cestu a každý má na výběr, opravdu každý. A není to o sociálních sítích, je to o nastavení mysli. Přeju vám krásný, hezký Vánoce a advent. Je, děkujeme. Tak další. 4. Šikulka. Jsem rád, že jsme se tady všichni sešli v tomhle počtu a přeju všem šťastný a veselý Vánoce, hodně zdraví, hodně lásky a hodně úspěchu a peněz. Tak na zdravíčko, Zlatička. Na zdraví. Teď si jdeme užít večer a uvidíme se při rozbalování dárku. Tak já se rozbalím. Co to je? To je na pastelky a na takové věci, abys to měla s sebou všechno celý. Ty vůbec nechápeš, veď. Organizér. Hera, ten Ježíšek to zabalil, ale pečlivě. Tady je Amálka. Hezký. Amálka. Ano, Amálka. Díky. Je, bude mít kamarádku. Kalhotky, ponožky, ano, výborně, ponožky, ty potřebuju, ty miluju nosit nejlepší dárek, ne? Přes zimu, opravdu, hej, bez prdele,
přes zimu nosím hlavně to, protože vlastně nosím ty krátké kalhoty a mezi tím, co mi jde vidět jakoby noha, tak je tohle super. A teď jdem. Oh. A teď... Oho, táto. Je budha. Ty ho máš po druhé, ty máš ještě zlatýho. Ano. Moc pěkný. Děkuji, Ježíš. Menšího. Duši mu to. A nebo mu najdu nějaký duši hezký místo na zahradě. Co? To bylo s těma tuškama. Asi kryt Harry Pottera. Oh. Máš radost? Jo. Hezký vy. Jo. Hezký kryt. Jo. To seš ty, Domníku. Jo, zajímá ta želva. Jo, zajímá želva. No jo. Tam kuželky a kuli, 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 pum. Babička učí Tomíka jeho hračky. Každopádně tady jsou rozbalený dárky. Tady jsme, co jsme všechno dostali, jo, Nelenka dostala hlavně oblečení Harryho Pottera, jo, knížky, různý věci, trenky, krása, krása, a já jsem dostala tohle pro svoji práci. Šťastné a veselé. Ano, my se s váma loučíme, my se jdeme užít večer, babička dostala spoustu dárků na tom stromě, hraje si s Tomíkem, jej, šikulka. My se jdeme užít společný čas, mějte se krásně, skládejte básně. A tohle je poslední vlog. Víte co? Mě to baví. Hele, napište do komentáře, jestli mám pokračovat alespoň do Silvy. Chcete, abych pokračovala i do Silvestra, co děláme po Vánocích 25., 26., 27. a tak? Napište mi do komentáře, jestli chcete. Tak jo, mějte se krásně, uvidíme se možná, možná zítra. Nelenka dostala šaty, ukaž se. Otoč se. Hele, na moje vlasy. Wow, zelený. Krása. Ještě ty prsa by to chtělo. Budeš mít po mamince, neboj. Tak jo, možná zítra. Napište mi, jestli vás to zajímá. Krásný večer, den, odpoledne, kdy se na to koukáte. Mějte se krásně. Ahoj.